Ahoj přátelé deskových her. Vy mě ještě neznáte, tak mi dovolte, abych se představil. Moje jméno je Mario a pro dnešek jsem si pro vás připravil svoje úplně první video. Chtěl jsem si připravit něco lehčího, takže ne rovnou recenzi, ale nějaký unboxing. Jenže zároveň jsem vám chtěl představit hru, která mi dělá radost a na kterou se velmi těším, akorát jsem ji ze zvědavosti už otevřel. Přesto všechny komponenty jsou tak, jak byly z výroby, takže berte to spíš jako představení hry. A co, že si dneska budeme představovat? Dneska si představíme hru Combat Commander Europe od vydavatelství GMT. Co říkáte? Půjdeme se na toho drobečka podívat? Teda, drobečka. Tak jdem na to. Nejdřív se společně pojďme mrknout na krabici. Combat Commander Europe je docela velká hra. Krabice je taková 1,5 násobná oproti normálnímu běžnému rozměru krabic. A co se týče některých mých vážných her, tak ty jsou asi poloviční. Každopádně nenechte se odradit. Combat Commander Europe by měla být hra, která je dostatečně vhodná pro začátečníky, kteří na poli válečných her nejsou moc zkušení. Což je tak trošku můj případ. nejsem vyloženě začátečník, že bych ještě nebyl políben žádnou válečnou hrou, ale přesto se rozhodně neřadím do nějakého pravidelného hráče válečných her. Na druhé straně krabice vidíme, jak ta hra je strukturovaná. Vidíte žetonky, které v té hře budou obsaženy. Herní karty. Máme tady herní karty. Samozřejmě je tady nějaká míra komplexnosti. Ta hra má střední komplexnost a není moc vhodná pro solové hraní. I když na internetu jsou různé vychytávky, jak se solo hraním poprat. A někteří lidé říkají, že ta hra je jako úspěšně hratelná solo. Ale podle oficiálního měřítka GMT není moc vhodná, je to nízká míra v solitární vhodnosti. Co se týče zasazení hry, tak hra je zasazená do prostředí druhé světové války, kdy si hráči připojí buď na stranu Německa, jakožto osy, anebo na stranu spojenců v roli buď Američanů, kteří jsou zelení, anebo v roli Rusů, kteří jsou oranžoví, nebo takový tmavě rudí. A hra obsahuje celkem asi 630 žetonů, což je docela velké množství, a zároveň 3 balíčky karet po 72 kartách. To se za chvilku ukážeme, jdem na to mrknout. Je to hra pro 2 hráče, principiálně, a vhodná od 14 let výše. Co se týče zaměření a měřítka, je to taktická hra, to znamená, ovládáte přímo svoje družstva, jednotlivé týmy, ty svoje jednotlivé vůdce, a na taktické úrovni rozhodujete o tom, jak se vaše jednotka bude přesunovat po herním plánu. Jdeme se mrknout dovnitř, protože vevnitř začíná ta krása. Když tady odděláme krabici, hned na nás koukne první balíček karet, který je takový kratší ten balíček. Je tam v podstatě lama karta, která říká hráčům prostě soupis karet, které ve svém balíčku která strana má. A zároveň je tady karta iniciativy. Můžeme si to rozbalit. Mrkne na to rovnou. Máme teda tři lama karty. Dokonce koukám, že tady je před soupis různých příkazů, které v té jednotce budete moct vykonávat. K tomu se všechno dostaneme. Pak je tady karta iniciativy. Karta iniciativy je taková kouzelná malá věc, protože na začátku scénáře je určeno, kdo má iniciativu. A hráč se té iniciativy může dobrovolně vzdát, ale za jistou cenu. Dostaneme se k tomu taky později. Pak nás čekají 3 balíčky karet. Jeden pro ruskou stranu, druhou pro americkou stranu a třetí pro německou stranu. Já bych se dovolil nechat na později, protože máme spoustu komponentů, které se ještě dají ukázat. A tady tyhle ty balíčky budou pro nás důležitý, hlavně až vysvětlím mechaniku hry v průběhu. Takže já jdám stranou a můžeme se mrknout na první věc, která na nás vykoukne, to jsou pravidla. Já jsem si ty pravidla už prolistovával, teda musím říct, že tvůrce pravidel Chad Jensen nebo Jensen udělal velmi dobrou práci s pravidly. Pravidla jsou strašně dobře čitelná a i když mají nějakých 23 stránek, tak jsou strašně jednoduše čitelná. Člověk si je prostě čte, je to jedna radost. Když si to projedeme, máme nějaký úvod, nějaký slovníček,
důležitou poznámku. Ta poznámka je boží. Strašně se mi líbí, když vývojář si stojí za svým a řekne přímo hned jako první věc, že si hráči nemají vykládat pravidla po svém. Že prostě drtivá většina, 99% informací v pravidlech a na kartách je obsažena. Nikdo by si neměl reprezentovat pravidla a vykládat si je podle sebe. Prostě vývojář si věří v tom, že ty pravidla jsou udělané dobře a že to, co je tam napsané, je doopravdy pravda. Jo? Takže příklad za všechny tady třeba, když vám karta říká, že máte vrátit jednu eliminovanou jednotku zpět do hry, tak neříká, že to má být přátelská jednotka. To znamená, že pokud nemáte žádnou přátelskou eliminovanou jednotku, ale pouze protivník má eliminovanou jednotku, no tak tam hod, bohužel musíte vrátit tu jeho. Pravidla jasně říkají, že jednotka eliminovaná se má navrátit do hry. Už nespecifikuje která, takže vy musíte prostě rozhodnout, bohužel pro váš neprospěch. Co se týče dalších nějakých sekcionování, tak začátek jsou komponenty. Máme tady komponenty, kdy vlastně vidíme ty jednotlivé karty, takzvané karty osudu. To jsou ty tři balíčky karet, které jsem vám před chvilkou ukazoval, k ním se dostaneme. Mají strašně zajímavou mechaniku a bude procházet celou tou hrou. V podstatě, já to tady zhrnu trošku, hráč na tahu provádí vždycky fázi příkazu, nebo tady ta fáze order. To může provádět jenom hráč na tahu. Ale kdykoliv během hry, i ve fázi tahu proti hráče, může kterýkoliv z hráčů zahrát akční část té karty. Jinými slovy to potom znamená, že v reálu hráči hrají, jeden hráč na tahu, provádí svoje přesuny jednotek a do toho mu druhý hráč zahraje kartu teď na tebe střílím. A protihráč se s tím musí prostě poradit. Takhle se můžou přetahovat a můžou se takhle jako nějakým způsobem balancovat a přetahují se zkrátka o tu danou akci, kterou provádí. Není to, že by některá karta jako zrušila ten efekt, ale zkrátka hráč zahraje fázi pohyb nebo příkaz pohyb a ten druhý na něj číhá a jakmile on se přesunuje, tak ten druhý protihráč řekne stop, teďka po tobě střílím. A druhý hráč si s tím musí poradit. To znamená, střílí zpátky nebo zahraje jinou kartu, je to na něm. Ale tahle ta mechanika, kde předem není stanoveno, kdo je kdy na tahu, z téhle hry dělá unikátní záležitost. A díky tomu je strašně scenárická. Co se týče různých recenzí, hráči mají strašnou radost z toho, že se vžijí do toho konfliktu, prostě do těch svých jednotek, protože se tam neustále něco děje. Není to ten systém you go, I go, kdy vlastně já vím, že teďka ten protihráč odehraje svůj tah a já musím počkat, než ten druhý protihráč to udělá všechno a pak teprve můžu něco udělat. Ne, je to dynamická hra, všichni se prostě zúčastňují neustále a musí manipulovat se svými kartami a co nejlépe je využívat tak, aby jim přinesli ty největší úspěchy a výsledky. Tak, to je v jednoduchosti, jak fungují ty karty. Dostaneme se k nim, je tam ještě spousta dalších mechanik zajímavých a vysvětlím, až karty ukážeme. Tak, tady jsou nějaký seznamy vlastně, jak vypadají jednotky, jak vypadají žetonky. Co se týče těch herních pravidel, tak herní pravidla jsou strašně pěkně napsané. Kromě toho, že jsou čitelný a jednoduchý na pochopení, tak jsou doplněny i různými nějakými citáty známých osobností. Takže například tady, co se mi strašně líbilo, tady například citát Erwina Rommela. Pokud nebudete mít příkazy, prostě jděte a něco zabijte. Geniální, přidává to strašně moc do té atmosféry té hry, člověk se baví u těch pravidel. A i když ty pravidla, jak jsem říkal, mají asi 24 stránek, tak na začátku je napsáno, že hráč potřebuje akorát přečíst první 16 a k tomu zbytku se prostě dostaneš v momentě, když ty pravidla, nebo když na tu situaci narazí, dohledá si to. Za mě je fakt paráda, vzadu indexed, myslím, že naprostá spokojenost, co se týče pravidel. Tady máme nějakou knihu scénářů, ve hře je 12 scénářů, 12 historických scénářů podložených nějakou historickou událostí. Takže vidíte scénář 1, kde se odehrálo, jak vypadá ta konkrétní mapa, které jednotky jsou na které straně, nějaká informace o tom, co se tam odehrálo, přesně jak připravit herní plán a nějaká speciální nebo zvláštní pravidla pro ten daný scénář. Vždycky u každého scénáře je taková pěkná nějaká ilustrační fotka, která vás trošku vtáhne do děje. Celkem v té hře je 6 scénářů za americkou stranu, 6 za ruskou stranu, vždy teda bojící proti Němcům. Na konci máme oddíl, kde vývojář a playtestři
dávají nějaké poznámky nebo nějaké tipy těm hráčům. A strašně se mi líbí, že člověk, který z toho pochopí víc, jak by tu hru měl hrát, to znamená, jsou tam takový ty typy těch lidí, kteří doopravdy za tu hru stojí a může vám to pomoct v vytváření vašich strategií a taktik. A taková vtipná vsuvka, tady například vždycky máme, Mark říká, Kai říká, Sun Tzu říká, Miyamoto Musashi říká, dva myslitelé ohledně válečnictví, strašně pěkná vsuvka, taková obecná, ale pro fandy válečných her určitě jako příjemná vsuvka. Co se týče poslední části pravidel, úplně na konci jsou přehled, teda koukám ještě tady přehled jednotlivých tahů, proto aby si hráči osvojili zhruba nějaký vzorový scénář. A na konci tady máme generátor náhodných scénářů. Hra umožňuje teoreticky neomezené možnosti, protože kromě toho, že tam je 12 základních scénářů, tak si můžete naházet v úzovkách jakýkoliv libovolný scénář. Pomocí hodu kostkou získáváte informace o tom, jestli se hra odehrává v roce 41, 42, 43 a tak dále. A kdo byl na které straně, jestli tam byly elitní jednotky, nebo jestli tam byly zelenáči, jaké tam budou cíle, na jaké mapě se to bude odehrávat a tak dále a tak dále. Takže 12 scénářů plus teoreticky neomezené možnosti. Jako další na nás vykoukne tato deska. Je to nějaký track display. Na této desce se bude odehrávat většina přesouvání a umisťování žetonků, když pominu samotnou mapu nebo herní plán, protože tady se umisťují vítězné body na stranu jednoho hráče, druhého hráče. Umisťují se zde nějaké oběti, to znamená zase první hráč si umisťuje své oběti sem, druhý hráč oběti sem, pokud se rozbíjí nějaké zbraně, tak se umisťují sem. Tady je nějaký ukazatel času. Čas v té hře taky funguje strašně nádherně. Čas funguje tím stylem, že vy víte, že třeba na sedmém políčku je ukazatel, že na sedmém políčku začíná náhlá smrt. To znamená, že hráči, když přesáhnou to políčko, tak provádějí jistou herní mechaniku, aby zjistili, jestli ta hra končí nebo nekončí. A čas se posouvá v momentě, když vám karta řekne, že se má posunout čas, anebo se čas posouvá v momentě, když si některý z hráčů dolíže celý svůj dobírací balíček. To znamená, že vaším cílem může být toho protivníka vyšťavit z těch karet, aby se ukončila ta hra mnohem rychleji. Jako další jsou tady nějaké pole na klíčové body, zkrátka nějaké objektivy, které musíte plnit. Zajímavá mechanika zase, že máme tři kolonky. První pro prvního hráče, druhou pro druhého hráče a jednu otevřenou. To znamená, že hráči na začátku veřejně zveřejní z asi 22 žetonů, které objektivy, které klíčové body bude potřeba, nebo které cíle bude potřeba splnit v té hře a za co budou vítězné body, ale zároveň mají některé takhle jako kdyby stranou na své straně a na ten žeton se může podívat jenom ten hráč, na které straně ten objektiv je. Takže zkrátka je tam zase nějaká míra takové té atmosféričnosti, kdy hráči neví vlastně, jestli ten druhý obsazuje ten bod, protože ho musí obsadit, aby získal za ně nějaký body navíc, nebo prostě z nějakého jiného důvodu, jenom se tam prostě přesouvá, aby měl nějakou výhodnější pozici. Taková záhadná, nebo troška toho tajna, za mě výborná volba. Pak je tady ukazatel roku a jak hráči rozestaví své jednotky. Jednotky mohou být elitní, nebo řadové, nebo prostě zelenáči. A podle toho, kde se tady nachází ten žeton pro daného hráče, tak podle toho je omezeno, kolik příkazů ve hře může ten hráč zahrát a zároveň kolik si maximálně může dobírat karet, nebo kolik může maximálně odazovat karet. Taky zajímavá mechanika. Dále tady máme nějakou informaci akorát o tom, jak fungují některé překážky v té hře. Takže tady jsou miny, osnatý drát, nějaké zákopy, bunkry a přehled základních zbraní, kterými se hráči mohou vybavit. Takže tohle je takováhle deska. Co tady máme dál? Dál tady máme rozložení jednotek. V podstatě na téhleté kartě vidíte, že tohle je přímo americká karta. Na téhle americké kartě vidíte, jak se ta hra chová, jaký hráč bude mít rozložení jednotek. Například právě v těch hrách, které se vytvoří náhodně, tedy jako v tom náhodném vytvořeném scénáři, protože jinak jsou samozřejmě jednotky pevně dané. Možná tam jsou ještě nějaké další informace, tady nějaká tabulka americké podpory, kdy
Přiznám se, že přesně nevím, jak se v té tabulce ještě orientovat, tak hluboko jsem nezabředl, ale máte tady vlastně všechny tyhle ty informace. A všimněte si, že nejsou stejné, že to vlastně není jednotná tabulka. Že každá ta frakce, když to tak řeknu, nebo ta strana, tak má prostě jiné ty jednotky, má i jiný rozpoložení, jo, stejně tak ty žetony. Je to taková trošku asymetrická hra v tomto smyslu, což vlastně odpovídá realitě. Každá armáda má nějaký svůj trošku jiný standard, funguje jiným způsobem. Dál tady máme, tohle je velká přehledová karta nějaká, kdy vám to rozepisuje základní pravidla, tak aby na to hráči nezapomínali. Takže mrkneme na to, co tady třeba vytvářejí ty hody kostkou, dělám úvozovky, protože hody kostkou v téhle hře fungují na základě karet, na základě lízání si karet nebo dobírání si karet a k tomu se dostaneme. Je to prostě zajímavá mechanika, kostky v této hře nehledejte, všechno je uvedeno na kartách, stejně jako třeba v Tank Commander Duel. Pak jsou tady další pravidla ohledně útoku, ohledně útoku na blízko. Zkrátka taková lama karta, která tady v základu vysvětluje základní herní mechaniky, tak abyste nemuseli furt hledat v pravidlech. Dál tady máme další přehledovou kartu. Tato přehledová karta ukazuje terén a nějaké překážky. Takže opět, aby hráči měli přímo před sebou, viděli hned, co dělá, jak jim to omezuje pohyb, jaký ten terén poskytuje krytí, jestli přerušuje tu možnost dohledu nebo vidění protihráče a nějaké poznámky k tomu. Takže tak. A další část jsou ty žetonky. Ono, na mě to třeba nepůsobí, jo? Já původně bych ani neřekl, že tady je 630 žetonků, ale ono, je to bohužel tak. Jsou tady tři plata z žetonky. Já koukám teda, že asi mě krabice někde v průběhu přepravy zvlhla nebo něco podobného. Protože je to zvlněné, ale doufám, že to nebude problém. Možná to zkusím něčím zatížit, ať se to třeba aspoň trošku vyrovná. Snad na těch malých žetoncích nebude problém, že to prohnutí nebude tak velké. Ale máme tady jedno plato. A to je jedno plato, které, na kterém jsou ty menší žetonky. To jsou takové ty zbraně těch jednotlivých jednotek, překážky, miny, tady plameny třeba. Nějaké prostě objective pointy, ukazatel vítězných bodů a tak dále. A pak tady jsou ty velká plata a to už jsou samotní vojáci. Takže si všimněte, že máme zkrátka tři různé armády rozdělené a každý ten žetonek, každá ta jednotka má na sobě několik bodů. Samozřejmě je tady nějaký název té jednotky, ať víme, co to je, nebo nějaká kvalita té jednotky. Pak je tady hodnota jejich morálky, která slouží jako obrana. Pak je tam hodnota přesunu nalevo, uprostřed je myslím dostřel. A ne, teď se přiznám, že nevím. Zkrátka jedno z toho, ne, to první nalevo, to je jejich bojová síla. To znamená, jakou mají sílu, když útočí. Uprostřed je dostřel a vpravo je pohyb. Zároveň si všimněte, že každé z těch čísel není vždy v černém čtverečku. Jo? To je taky zajímavá mechanika, kdy vlastně každá jednotka může mít nějaké výhody, ale ne všechny ty výhody mají. Když máte zakružkovaný ten levej, tu bojovou sílu, tak to znamená, že ta jednotka, když se dostane do souboje muže proti muži, v podstatě, když to tak vezme na bodáky, nebo prostě se dostanou na stejné poličko a bojují prostě v takzvaném melee, jak říkají Angličani, nevím, jestli to tak vyslovují, tak dostávají bonus plus 1. Pokud ty jednotky mají naopak zakroužkovaný, teda zaštverečkovaný ten druhý prvek, tak mám za to, že ano, jo, tak můžou házet dýmovnice, takže můžou bojiště prostě pokrýt dýmem. A pokud mají zaštverečkovaný i ten poslední, nebo mají ten poslední, ten pohybový, tak můžou v rámci přesunu nebo pohybu můžou zároveň střílet za chůze. Takže tohle jsou taky zajímavé věci, protože to zase opět ovlivňuje trošku nějakou tu mechaniku té hry, taktiku, koho kam pošlete, koho na co vyšlete, jestli to bude podpůrná jednotka, nebo jestli to bude ta úderná jednotka. Moc pěkně udělaný. A jak říkám, všimněte si, každý ten národ má prostě jiný hodnoty těch jednotlivých prvků,
a není to jenom prostě jedna ku jedné. Co se týče rozložení těch žetonků, tak si všimněte, že na některých je nějaký velitel, nějaký důstojník, který může velet. A někde jinde jsou dva vojáčci, ty reprezentují nějaký tým, a někde jinde jsou čtyři ti vojáci. A ty už reprezentují celé družstvo. Velitel jako takový je strašně výhodná postava, protože v té hře, když dáváte příkaz, můžete dávat příkaz vždycky jenom jedné jednotce. A jednotkou se rozumí ten žeton. A pokud vydáte příkaz zkrátka jenom jedné jednotce, tady tomuhle družstvu třeba, tak družstvo se prostě přesune. Pak musíte zahrát jinou kartu a vydat příkaz tady tomuhle týmu. Ale pokud vy vydáte ten příkaz tomu veliteli nebo tomu důstojníkovi, tak ten důstojník prostě ty svoje kluky nakopí do zadku a řekne všem těm klukům, kteří mám kolem sebe, nebo všem těm jednotkám, ať provedou tu stejnou akci. To znamená, že vy tady vidíte, že třeba důstojník, který má tady políčko hexu a má tam jedničku, tak ten velitel může jednotky až do vzdálenosti jednoho hexu může nějakým způsobem můžem dávat příkazy. Tady tenhle je lepší očividně v tom svým příkazování, takže ten tam dává prostě příkazy až do vzdálenosti dvou hexů. Což je strašně důležitá taktická věc. Zároveň velitel přidává nějaký bonusy prostě k přesunu a tak dále. To už jsou takový komplikovanější pravidla, které asi není třeba teďka zrovna zmiňovat. Co je důležité říct, je, že jak jsou tady čtyři postavičky, dvě postavičky a jedna postavička, tak s tím souvisí nějaký limit jednotek na daném hexu. Na každém hexu, na každém poličku, se může vyskytovat nejvýše 7 postav. Ve skutečnosti to není 7 postav, ten důstojník ten reprezentuje sám sebe, ale ten tým dvou lidí, tak ten ve skutečnosti reprezentuje pětičlenný tým a to družstvo 4 postav reprezentuje ve skutečnosti 10členný družstvo. Takže ve skutečnosti je to nějakých 16 lidí, když si to chcete jako představit. Každopádně pro jednoduchost hry jsou tam prostě 4, 2 a 1 a na jednom políčku může být na konci vašeho tahu maximálně 7 postav, jinak tam jsou postihy a musíte se nějakým způsobem těch postav bohužel zbavit. Jde mrknout dál na samotnou mapu. Těch map je tam, jak jsem říkal, 12. Jsou dělaný takhle formou velkých listů. Ten materiál je strašně příjemný, teda popravdě. To je jakože hodně příjemná věc. Stejně to asi zakryl nějakým sklem nebo něčím, ale je to fakt pěkně zpracovaný. Každá ta mapa má na sobě dvě strany. Tohle vidíme, že bude pro scénář 2, nebo je to mapa 2, nevím, jestli přesně bude pro scénář 2, abych náhodou nemystifikoval. Tady máme trojku. Kde mám jedničku? Tady jednička. Dobře, tady to asi někdo prohodil. Nevadí, mrkneme na to. Toto je mapa, herní plán. Na herním plánu vidíme teda číslo, že to je trojka, zároveň je tady nějaký kompas, tady dole v jednom z rohu je vždycky kompas. Ten kompas ukazuje, kde je sever. Jednička ukazuje sever, čtyřka jich, dvojka, trojka východ, šestka, pětka ukazuje západ. Tak, zároveň tam jsou v rozích tady takzvané artillery boxy, kam si potom můžete dávat žetony nějakých vysílaček a můžete přivolávat dělostřelectvo. A samotná mapa se skládá z hexů. Na každém hexu vidíte, že tam je nějaké číselné označení nebo písmeno a číslo. Takže máte prostě pojem o tom, jak ta síť je velká, to je klasika. A kromě toho je tam samozřejmě i vyznačená tečka, která slouží pro to, když hledáte, jestli na někoho některá jednotka dostřelí. Abyste věděli, tak pojďte vždycky ty středy, tak tady jsou krásně znázorněny, abyste nemuseli prostě přemýšlet, kde je střed. Co se týče herního plánu, suprová věc, že je všechno předtištěný, takže nemusíte nikam poskládávat žádný žetonky, prostě na to mrknete a hned vidíte, že tady je les. Les dělá to a to, tady vidíte, že je křoví, křoví dělá to a to, tady je budova, budova dělá to a to, cesta dělá něco, pole dělá něco. Je to fakt pěkně zpracovaný, příjemný materiál, kvalita. Vidíte, že každá mapa je úplně jiná. Úplně jinak se bude bojovat tady. Bude to asi jiný scénář. Předpokládám, že tohle bude něco z Normandie. Kvůli tomu, že tady jsou všude tady ty živý ploty, ta bokáž. A to bude asi všechno k mapám, no. Co se týče, můžeme mrknout ještě na nějakou jinou, abyste viděli třeba nějakou variabilitu těch map. Uvidíme třeba tohle zhruba. Jak vypadá? Tady už vidím, že tam je nějaký jezírko. Tady dokonce nějaký panství,
Tohle je moc pěkný, to se mi líbí. Můžeme mrknout, víte co, já vám to ukážu všechno, ať nejste ochuzení. Tak, tady máme přímo tohle, nevím co je, to bude možná nějaký zákop nebo něco, tady možná nějaká písečná dna, ale to je divný, Američani, no, nevím. Tady vidíme nějakou říčku. O, tohle vypadá zajímavé, tohle bude nějak, to budou nějaká kasárna nebo nějaký tábor. Takže vidíte, že prostě můžete mít mapu, která bude čistě jenom ta stavbová, že tam vlastně skoro není žádný jiný terén. To je moc zajímavý, tady ty dřeva vyskládaný. Zajímavý. Moc pěkný. Tady zase čistě lesní mapa, kterou jenom půlí železnice. Takže asi se budou hráči přitahovat prostě o železnici. Vidíte, já zapomněl jsem na to, že tady jsou ještě, ještě políčka, který ukazují ty klíčové body, které hráči by měli obsazovat. Takže jich tady vždycky na každé mapě pět. Tady vidíte třeba jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku. A každý toho políčko může mít nějakou jinou hodnotu podle toho, jak ten daný scénář je prostě připraven a jak to ovlivňují ty žetony konkrétní. Já jsem rychle mrknu, jestli nahráváme. Ať náhodou... Jo, nahráváme, dobrý, pardon. Tak, mrkneme na další. Zase nějaká vesnická mapa. A tady máme poslední mapu. Jo, to už je nějaký otevřený prostor, vyloženě nějaká planina. A zase nějaký předměstí, prostě s jezdíkem nějaká vesnice. Poslední věc, kterou jste si všimli určitě, to je prostě pořadač na žetonky, což mě strašně potěšilo. Potěšilo mě to hlavně proto, že jak jsem říkal, ta hra není směřovaná jenom na zkušené wargamery, na zkušené hráče. Zkrátka je směřovaná i k tomu, aby byla přístupná těm novým hráčům. A myslím si, že tohle je strašně super krok, kromě toho, že všichni samozřejmě ocení, že budou mít kam moc dát svoje žetonky, tak hlavně to těm hráčům ukáže, že takováhle možnost existuje, že to nemusí jenom pitlíkovat, ale že to prostě můžou dát do takovýchhle krásných pořadačů. Popravdě si nemyslím, že by se tam všechny žetonky vešly, říkám, jich tam celkem asi 630, myslím, v té hře. A, takže jako jsem do těch 4, do těch 20 políček, možná jo, ale určitě to nebude přehledný. Věřím tomu, že ten jeden žetonkový pořadač stačit nebude, každopádně minimálně je to velmi, velmi, velmi pěkná věc, že to dali do té krabice. Na co mi se mrknem dál? No, mrknem se na ty karty. Co vybereme? Vybereme Němce, vezmeme třeba Rusy. Já jsem si samozřejmě nechal nožík vedle, tak to otevřu zubama. A mrknem se na to, co tady máme. Máme tady samotné karty, to je vlastně gro té hry. Hráči si vždycky doberou určitý počet karet, které jsou daný scénářem, jestli útočí nebo brání, protože tam je taky omezení. Myslím, že útočící hráč si může dobrat 6 karet, obránce jenom 4 karty. Když to jsou nezávazné patroly, prostě, které hlídkují, tak mají myslím oba dva 5. Nějak takhle jsou ty počty, takže to taky ovlivňuje tu hru. A každá ta karta má dvě poloviny. V podstatě ta horní polovina, to je ta fáze, kde jsou příkazy a akce. A ta spodní polovina, to jsou všechny ostatní prvky v té hře, které mohou nastat. Ta herní mechanika je strašně zajímavá v tom, že kromě toho, že tady máte ty hody kostkou, kdy vlastně máte svůj dobírací balíček, prostě otočíte kartu, když vám hra řekne hoďte kostkou, otočíte kartu a vidíte, že jste hodili 12. Zároveň kolem některých kostek bývají tady tyhle ty červený políčka. Ty červený políčka říkají, že se má v té hře stát něco nenadálého, něco nového. V tomto případě by se posunul žeton času o jedno políčko vpřed. Takže vy byste prostě v momentě, když tuhletu kartu vytáhnete, tak víte, že vám prostě došel čas nějakým způsobem. Takže zase předem nevíte přesně kolik tahů, nemůžete si dopočítat, kolik tahů vám zbývá do konce hry, protože nevíte, jakou kartu vy si líznete, jakou kartu má protivník, jakou si lízne on. Je to strašně pěkná mechanika. Když mrkneme na ty karty, tak na některých jsou třeba napsané jammed. To znamená, že když vy třeba házíte na útok a hodíte kostkou,
Takže doberete kartu, vidíte, že se vám objevil agent. No tak prostě se vám zasekly zbraně. Bohužel nedá se nic dělat, všichni jednotky, kteří útočili, mají prostě nějakou závadu, zaseknutý zbraně, došly náboje, prostě cokoliv, představte si to, jak atmosféricky jen můžete. No ale zkrátka ten útok jako kdyby nevyhodnotíte. Pak je tam taky, koukám, že jich tady je docela dost. Samozřejmě balík by byl zamíchaný v těch 72 kartách. Jich bude určitě ne většina tady těch událostních. Vrkám třeba na další a to je sniper. Sniper je zajímavý v tom, že když vytáhnete snipera, tak prostě se ve hře objeví nějaký ostřelovač. V pravidlech je psaný, že si tam musíte představit jenom jako ostřelovače, ale že to jsou vlastně takový ty potíže těch vojáků, jo? Že třeba, nevím, plásnu, někdo si třeba zlomí nohu, nebo ho už nehát, nebo se mu dostane hlína do očí a tak dál. Ale tahle ta mechanika vlastně dělá to, že jakmile si líznete kartu, na které je vlastně tady ten nápis sniper, tak vy v podstatě otočíte další kartu a podíváte se na tu levou část, kde je napsán nějaký hex. A vy víte, že hex C2 a všechny, které s ním sousedí, tak jsou v podstatě pod tím útokem toho snipera. To znamená, že nějakým způsobem zneschopníte. Třeba, že otočíte na druhou stranu, na tu stranu toho, kde jich je míň, kde mají horší vlastnosti. Prostě kde utrpí nějakou ztrátu. A stejně tak, tam jsou nějaké karty, které říkají, že se má objevit event, neboli událost. Tak, zkusíme to najít, ono jich asi očividně není tolik. Koukám, že víc tam bylo zaseklých zbraní a sniperů. Tady je event. Když si vytáhnete event, tak nevyhodnocujete ten event, který je přímo tady, ale vyhodnotíte ten zase na další kartě, kterou si líznete. Takže prostě byste dolízli třeba tuhle tu kartu a tady vidíte prostě, že tady jsou, že nějaká atmosférická událost ve hře, že dělostřelectvo vytvořilo prostě krátery a vy máte na náhodný hex umístit nějaký zákop. Takže zkrátka ten kráter vám slouží jako zákop. Zase strašně pěkná mechanika, kdy atmosféricky dokážete vytvořit prostě perfektní nějaký příběh, který se vám odehrává před očima. No a když na to koukáme, samozřejmě karty nejsou zamíchané, jsou popořadě, takže ty obrázky jsou víceméně stejný. Trošku, popravdě mě to trošku jako zklamalo tady tohle, protože jsem doufal, že každá karta bude mít nějaký unikátní obrázek nebo víceméně. Každopádně je pravda, že každá akce se asi nějak třeba jmenuje a když se nějak jmenuje, tak asi bude mít stejný obrázek, jo? Což dává trošku smysl. Jo? A ne, jo? Když na to tak koukám, dává to smysl, asi dobrý. Budu zpátky, nejsem zklamán, ale strašně se mně líbí to, že tam jsou ty historické obrázky a v těch historických obrázcích prostě člověk zase nasaje trošku tu atmosféru toho bojového konfliktu. Tohle by byla ze strany karet asi jako všechno. Já nevím, chcete se mrknout ještě na další karty, mrknem třeba, jak to vypadá na německé straně, tak mrknem na německou stranu. Tak, tady máme karty za Německo a opět zase je tam stejná mechanika, jsou tam víceméně i stejné události. U nás se budou trošku třeba lišit. Každopádně ty poměry těch karet, jak jsou zastoupeny, budou v trošku jiným poměru. Tady vidíte třeba akce granáty. Jo? To znamená, jak jsem říkal na začátku, když hráč je na tahu, tak může dávat nějaký příkaz. Takže já třeba dám příkaz, nevím, kde tady budeme mít nějaký příkaz, pohyb prostě. Běžte. Dám příkaz svýmu veliteli, velitel předá svým jednotkám prostě příkaz. Všem, jak jsem říkal, třeba na sousedícím poličku prostě vpřed, vojáci se začnou přesunovat, no a v ten moment na vás začne střílet protivník. No, tak vy na něho začnete střílet zpátky a když budete třeba na sousedícím hexu, tak v té střelbě navíc hodíte tuhletu kartu, zahrajete tuhletu akci, která vám přidává plus 2 do útoku na sousední políčko. Tady vidíte třeba akci Crossfire, jo? Přidává plus 2, když střílíte na pohybující se cíl. Což by bylo třeba super právě, kdyby byl ten protivník, který by čekal někde za bukem schovaný a čekal na to, až se ten protihráč prostě pohne, v momentě, když se začne pohybovat, tak zahraje akci Crossfire a už na něj prostě nějakým způsobem útočí. Jo. Tak. Mrkneme na to. Já jsem teda konkrétně ještě přesně nesledoval, jak moc se ty karty liší.
Tady vidíte příklad třeba akce, která se dá použít a aplikovat pouze pokud jste obránci v daném scénáři. Jo, což je taky zajímavý. Že vlastně ta karta vám neslouží k té akci, ale jenom třeba k tomu příkazu nebo v rámci toho eventu a v rámci tažení karet. Tady je nějaké bojové zmatení. Hanzi, krýmě. Hanzi! No, tady je prostě atmosféra. Fakt pěkná atmosféra. Dýchá i z těch karet, mám z toho strašnou radost. Moc se těším, až to zahraju. A teď to prostě zbalíme asi. Já doufám, že jsem ukázal všechno. Kdyby ne, tak když tak mě třeba napište. Kdyby byl jakýkoliv dotaz nebo prostě připomínka, tak vám můžu poslat třeba fotku, jak to vypadá, protože ta hra není levná, ona ta hra stojí něco kolem 2000 a co se týče dostupnosti, ani není moc dostupná. Navíc k té hře vyšlo spoustu rozšíření, kdyby vás třeba mrzelo, že tady máme jenom tři strany konfliktu, že tam nejsou Briti, že tam nejsou třeba Italové, nejsou tam Francouzi, tak v té hře samotné vychází strašně moc rozšíření. Jo? My tam v rámci té hry vyšly asi 7 nebo 8 rozšíření. Ne každý stojí tu stejnou sumu, jako stojí ta základní hra, ale pokud je někdo kompletionista, jako třeba já, tak se moc netěším na to, co mě na to řekne peněženka, protože vypadá to moc pěkně. V každém tom rozšíření máte nové jednotky, přidávají vám tam nové mapy, nové scénáře a pak prostě zaplatíte třeba za rozšíření s výsadkářem a nevím, třeba kolem 1000. Někdy to bývá třeba méně. A kdyby vás trápilo, že tohle je evropský konflikt, tak nemusíte smutnit, protože existuje i Combat Commander Pacific, ten má jenom jedno rozšíření a ten se zase zabývá tady tuhletou válkou prostě v Pacifiku. Takže tam vidíte i tu jinou stranu konfliktu. Já myslím, že s ohledem unboxingu bychom zase takhle mohli uzavřít a jdu se s váma rozloučit. Představení hry máme za sebou. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud budete mít nějaký komentář, připomínku nebo třeba se budete chtít podívat na některou z dalších her v mé kolekci, napište do komentářů. Pro dnešek to bude všechno a já se s vámi těším zase příště. Ahoj!